Dobrý den dámy a pánové, vítám vás u dalšího představení, ve kterém se podíváme na hru Lotři, kterou na český trh přináší vydavatelství Blackfire. Jedná se o malou karetní hru pro 2 až 6 hráčů, na krabici se píše, že je hra určená o 14 let výše, ale z vlastní zkušenosti vím, že ji zvládnou i mladší a jedna partie vám zabere přibližně 40 minut. Ve hře Lotří je vaším hlavním úkolem získat co nejvíce kořisti z pokladu temného pána Rigora Mortise, který kvůli důležitému úkolu opouští věž temné magie. Ale neusněte na Vavřínech. Věž totiž hlídá jeho věrný válečník Romolo a jeho další pokusy a výtvory, které mají za úkol Rigoru v poklad ochránit. Pojďme se nyní podívat, co všechno tato malá krabička obsahuje. První a neodmyslitelnou věcí jsou pravidla. Ta mají sice 15 stránek, ale vzhledem k jejich velikosti je máte přelovskaná za chviličku. A jelikož jsou dobře napsaná, tak se do hry můžete pustit již po prvním přečtení. Šest fialovožlutých kostek. Ty vám budou sloužit buď k útoku na jiného hráče, nebo k uzmutí části Rigorova pokladu. 42 žetonů životů a 36 žetonů mincí. 6 karet nápověd, na kterých naleznete jak tahy hráčů, tak jak aktivovat postavy. A jako poslední čtyři karty Rigora Mortise, které po spojení tvoří jeho portrét. A samozřejmě nesmí chybět 60 karet lotrů, kteří budou hrdě vykonávat vaši vůli. Na těchto kartách Nalezneme počet životů, jméno daného lotra, jeho sílu a popis dovednosti. Nyní se podíváme na to, jak se hra přibližně hraje. Připravíme si hru pro dva hráče. Každý jeden z těchto hráčů dostane tuto přehledovou kartu. Zbylé pak dáme bokem. Následně zamícháme hromádku lotrů. První hráč obdrží tři lotry. Ostatní hráči, v tomto případě jeden, obdrží čtyři. Poté se balíček rozdělí na polovinu. Je to polovina? No, dejme tomu, že ano. Do spodní poloviny zamícháme náhodně čtyři části Mortisova obrazu. Tak. Následně promícháme. A uděláme dobírací balíček. Přičemž vezmeme druhou polovinu a tou přikryjeme tu spodní. Nyní jsme připraveni na to hrát. Hráči se ve směru hodinových ručiček střídají v tazích. Každý tah má čtyři fáze verbování, sklepení, druhé verbování a obětování. V první fázi verbování si hráč buď lízne novou kartu z balíku, nebo vyloží lotra z ruky na stůl. A já vyložím alchymistu. K alchymistovi náleží dvě srdíčka, takzvaně jeho životy. Tak si je hned přidáme. Srdíčka také symbolizují, kolika kostkama při druhé fázi sklepení bude lotr házet. V druhé fázi sklepení si hráč aktivuje všechny své vyložené lotry. Lotr může jít krást poklad, útočit na jiné protivníky nebo aktivovat svou schopnost uvedenou na kartě. Při kradení i při útoku záleží na počtu hozených úspěchů. Úspěch je, pokud na kostce padne stejné nebo menší číslo, než je síla lotra, v tomto případě 3. Při útoku lotr za každý hozený úspěch odebere cíli útoku jedno srdíčko. Pokud cíl přijde o všechna, umírá. Při kradení se také hodí všemi kostkami, které může lotr použít a za každý úspěch získá jednu minci. A jelikož v tomto případě soupeř nemá vyloženého žádného lotra, půjdu loupit nějaký poklad hodím dvěma kostkama a vidím, že mi padla dvojka, což je méně nebo stejně jak tři a šestka, což je mnohem více. Tudíž úspěch je poloviční a mohu si vzít pouze jednu minci za jednu hozenou kostku. Třetí fáze, druhé verbování. Je to stejné jako první fáze. Buď se rozhodnu vyložit jednoho ze svých lotrů, anebo dobrat z balíčku dalšího. Což já si asi doberu jednoho do zásoby. Mm, výborně. A čtvrtá fáze obětování. Každý hráč může na konci tahu mít vyložené maximálně tři lotry. Pokud jich má hráč vyložených více, musí přebytečné lotry zahodit na odhazovací balíček. A hra končí, pokud některý z hráčů nazbíral určitý počet peněz anebo pokud se odhalí kompletní obraz Rigora Mortise, který se již vrátil na svoji věž. Z mého pohledu se jedná o fantastickou hru, která je jednoduchá, rychlá, lehce naučitelná, s krásnou grafikou. Však pohlejte sami na toho Mortise, ten je boží. A no prostě lehce uchopitelná hra, co víc bych tomu mohl říct. Já vám děkuju za pozornost a budu se těšit u dalšího představení. Mějte se